Ahoj děti, probíráme stranu označenou M, prázdný obdélník a pustíme se do druhého cvičení. Vidím zde dlouhé zadání, pojďme si ho společně přečíst. Říkej, vytleskej a napiš slabiky. Ma, Má. Bez vás zvládli jsme to. Takže ještě abychom zvládli vypracovat všechny části tohle zadání. Takže čím začneme? Říkej, tak mi řekněte, jaké obrázky tady vidíte. Tak, co je tady? Máma, dobře. Co je zde? Hm? Malina, ano. Pozor, to není slon, to je ten pravěký mamut. Takže ještě jednou mamut. Tohle tady. Ano, makovice. Kdo si z minulého cvičení pamatuje, co je tady za bylinku v tom sáčku? Máta, ano. A tohle. U moře stojí maják, výborně, takže to máme splněno. A nyní budeme vytleskávat a psát ty slabiky. Tak, znáte to? Vytleskejte. Má, má. Jaká je první slabika? Má. Tak já tady nebudu psát, to budete psát vy za chvíli, až si to vysvětlíme. Já to tady jenom takhle přesunu. Tak, má. Ještě zkusíme dole makovici. Vytleskejte. Makovice. První tlesknutí, první slabika. Má. Takže to krátké. Rozumíte? Ano. Tak teď přerušte video dodělejte celé cvičení a až to uděláte, tak to video zase puste a ukážeme si řešení. Držím vám palce. Děkuji. Tak to slibované řešení. Tak je nějaké moc velké, tak ho trošku zmenšíme. Tak už to vidíte. Fajn. Máma má, první slabika, to jsme udělali. Makovice, ma. Malina, malina, ma. Máta, máta, má. Mamut, mamut, ma. Maják, maják, ma. Tak, zkontrolováno dlouhé a máme jenom tady ve slově máma a tady máta a jinak to byla krátké slabiky. Makovice, malina, mamut, maják. Dobře? Překontrolováno. Výborně, ale já si vás ještě prověřím. Co je tady? Rozdělte na slabiky, co je první slabika a ukažte mi to na obrazovce. Já to přesunu. Máma má. Výborně. Dál. To je mapa. Rozděl. První slabika. Ukaž. Děkuji. Mapa. Mapa. Má. Mata. Má Rozděl. První slabika. Ukaž mi to. Dobře. Máta. Má. Ta. Má. Uhum, a ukaž. Makovice ma. Uhum, rozděl. A první slabika. Ukaž, prosím. Maso, maso, ma. A ještě. Uhum. Dobře, snažíte se. Malina, malina, ma. Fajn, tak se vrátíme. No a tím bychom měli druhé cvičení za sebou.